Vážené spoluobčanky, vážení spoluobčané, dnes si připomínáme 31. výročí sametové revoluce a také události roku 1939, kdy se u nás bojovalo za svobodu. Poprvé proti diktatuře nacistické, podruhé proti diktatuře komunistické. Ostatně ta svoboda v našich končinách nikdy nebyla úplnou samozřejmostí. A právě proto stojí za to dnes si položit otázku, nakolik my sami jsme svobodní, nebo co nám k té svobodě vlastně chybí. Svobodu slova nebo politické svobody jsme si už vybojovali. Ale mnohé další svobody stále ještě čekají, až se o ně přihlásíme. A které to jsou? Svoboda je o soběstačnosti, abychom nebyli na nikom bytostně závislí a nemuseli se zavazovat mocnostem, které hájí akorát své vlastní zájmy. Mám na mysli třeba nyní velice aktuální záměr dostavby Dukovan ve spolupráci s Ruskem nebo Čínou, což může ohrozit naši bezpečnost. Svoboda je také to, když nás život neřídí dluhy. A to jak obrovské zadlužování státu, které bude mít tvrdé dopady na naše děti i děti našich dětí, tak také dluhy osobní, kterými trpí stovky tisíc lidí v této zemi. Třeba jen kvůli nespravedlivému systému exekucí. Svoboda je, když se člověk nemusí bát o své zdraví a má přístup k potřebné zdravotní péči bez ohledu na své společenské postavení nebo to, kde bydlí. Svoboda je, když se vláda v krizi dokáže postarat o své obyvatele a využívá prioritně domácí výrobce ochranných prostředků a nemusí tak poklonkovat před cizí velmocí, která je spoluviníkem té krize. Svoboda je ochrana toho, kým jsme, ochrana našich osobních údajů, informací o nás samotných, které jsou stále častěji zneužívány v obchodních nebo informačních válkách. Svoboda je, když máme právo utvářet si svoje okolí bez diktátu vládní vrchnosti, jak to navrhuje třeba nový stavební zákon, který lidem ukrajuje z jejich ústavou daného práva na samosprávu. Svoboda je společenská spravedlnost, kdy všichni mají vyrovnané podmínky pro dobré vzdělání a důstojný život bez ohledu na to, do jaké se narodili rodiny nebo zdali žijí ve městě či na venkově. Naopak svoboda není možnost ničit životní prostředí kvůli osobnímu prospěchu. A věřím, že dokážeme žít v souladu s přírodou tak, abychom ji nezahubili a tím i sami sebe. Je třeba reagovat účinně na změny klimatu, vracet krajině její přirozený ráz a důsledně potrestat viníky ekologických katastrof, jako je třeba ta na řece Bečvě. Svoboda má prostě mnoho podob a rozměrů. Svoboda může být také o tom, že se své svobody na čas dobrovolně vzdáme. Jako třeba dnes, kdy se můžete rozhodnout zůstat doma a přispět tak k většímu bezpečí všech ostatních. Děkuji vám za pozornost.